Okay, je tady video od Fyzio, který jsem ještě neviděl. A to je video, kde si koupil balík na dark webu. Co je uvnitř Fyzi? Předpak ho, no. To smrdí, kamo. Je tohle Clash of the Stars? Čau, já jsem Fyzi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska tady máme další video a dneska bude dost zajímavý, protože jsem si objednal balíček z části internetu, který se říká Dark Web a sám upřímně nevím, co v tom balíčku. Kámo, je tenhle obraz taky z Dark Webu, vypadá docela dobře. Bude, měl by to být balíček s náhodnýma věcma, utratil jsem za něj přibližně 2000 na český a objednával jsem ho z úplně zvláštní stránky, která fungovala divně a i když jsem doplatil, tak jsem ještě nevěděl, jestli se to objednalo nebo ne. Dneska mi přišla SMSka se souřadnicema, kde by se měl ten balíček nacházet, protože oni obchází poštu, vlastně dělají to způsobem, že to někam dovezou, pošlou vám souřadnice a vy si to vyzvednete. Takže já nasednu do auta a se dost pošlou vám souřadnice, to je reálný balíček z Dark Webu, oni vám pošlou souřadnice. Tak v Minecraftu musíš k tomu dojít a vykopat poklad. Nejhorší je, že já nevím, jestli Fyzi si to jenom vymyslel, anebo jestli doopravdy si někde vyhledal tuto informace, že ti pošlou souřadnice a má teďka pravdu. Nikde jsem neobjednával nic z Dark Webu, takže to nemůžu bez posoudit. Zvědavě, jestli mě ta stránka třeba podělala, jestli opravdu tam bude ten balíček a co v něm bude skutečně. Tak jo, už to nebudu okecávat a pojďme nasednout do auta a jedeme směr balíček. Lidi, podívejte se, jakou cestou jedeme. Je to taková cesta, necesta. Průměrná cesta v noci. Docela zvláštní cesta a vypadá nemoc hezky. Tady dokonce nějaký dům. A za chvíli doufám, že jsme u balíčku. Jak, Domčo, jdeš pro balíček? Dojdu si pro balíček. Tak jo. Ale ten Domča tady byl, že je bez energie. Jsem vždycky přišel, no jo, dobře Fyzi, tak já to s tebou natočím. A odešel. Ale docela se toho bojím, že tam to je nějaký úchyl, ty vole. Kámo, ta cesta vypadá nejvíc nejúžstvě. Co tam je? Co to? Oh můj bože, oni ten balíček náhodou dali do přesně do středu cesty. A oni byli to první auto, co kolem toho projeli. No way. Ten Fyzi má štěstí v neštěstí. Kámo, to je asi ono, ale... Ty vole, to asi bude ono, balíček uprostřed cesty. Ale já si myslím, že by měli jít dál, tohle pro někoho jinýho. Lidi, mrkněte na to, máme to tady. Varný. Rozhodně proto nejdu. Já tam taky nejdu. Nejdu tam. Ty tam nejdeš? No. No já taky ne, já tam fakt nepůjdu. Okay, co to je ale k***a za odraz? Co to je za odraz v tom zrcadle? Proč to vypadá jako clown? Tak si asi střihnem, protože... Tak si střihnem, protože... A kdo prohraje, tak jde. Tak si jdeme střihnout. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. A... To jak daleko od sebe dal prsty? Ha? Zajímavé. A... Jdeš pro toho. Já to nejvíc. A moc ti to nepřeju. Chceš toho mě vyskočí, kámen? Doufám, že ne, ale vypadá to fakt hnusně. Jo, já to dám sem. O můj bože, bude v tom bomba. Je to těžký? Já se bojím. Takhle vypadal balíček, který přišel Fetimu, potom co se musela kvůli tomu evakuovat vesnice. Kámo, fuj, co to je? Já nevím, kámo, já se bojím, že mě tam něco vyskočí. To je hrozný. Fuj, napis. Varování, kámo, fuj, to je nechutný. Tak jo lidi, už jsme se přes... Tam není ani napsaný warning, tam je warning. Přihovali dovnitř, můžete se podívat, máme tady sebou krabici. Raději jsme si vzali rukavice, protože sám nevím, co v ní bude. A jsem dost zvědavý, je to opravdu mystery box, což znamená, že v tom jsou náhodné věci, které můžou být docela dost děsivý a uvidíme, co to bude. Tak jo, tady Hans máš nůž, doufám, že mě teda někdo neukrad a že v tom aspoň něco bude. A můžeš to načíst, dobře. Oh, to je unboxing experience. Já si něco odbudu. To je nějak jednoduše, ne? Jak jinak by to mělo jít? To je připomíná, jak když jsem rozbaloval novou matraci.
to bylo zabalený třeba tak v 10 kilech plastu. To jsi prostě rozbaloval, takhle z toho otáčel třeba 20 minut, než si konečně z toho vytahal všechen ten plast. Byl nejtěžší unboxing mýho života. Už teď to docela vypadá, myslím. Tak, podíváme se tady... Tam nic není ještě. Jdem na to. Oh můj bože, tam je Donald Trump. No way. Oni tam poslali amerického bývalého prezidenta. Kámo, fuj. Ještě, že jsem si vzal ty rukavice, že bych na tohle fakt šáhat nechtěl. Fuj, kámo, fuj ty oči, to je nechutný. To ty vypadají fakt vražedně, lidi mrkněte na to, to vypadá hodně nechutně. Jako je to děsivé, co si budeme? To mi dalo mini jumpscare, nevolhá, to jsem nečekal. To jsem v skutku nečekal, co si budeme. Fuj, kámo, tak to je slušně nechutný. Kámo, ale já nechci na to šát i v těch rukavicích, to fuj. Mě by zajímalo spíš, kdo tohle to používal, nebo odkaď to je, víš co? Jestli to je na tu panenku, anebo jestli to je na reální děti, ale nevím, asi jenom dítě na tuhle velikost nemá. Fuj, tyvo, co to je? Tepláky nějaký. A to je pro dítě nebo pro panenku? A já vůbec nevím. Jako je to fakt maličký, ale... Fyzi, to je pro tebe přece. Fuj, to je uchylný. Slušně uchylný lidi. Jdeme dál. Kámo, co to je? Ty vole, fuj! Fuj, tak to je síla. To je nějaká plíseň tam na tom. Kámo, takhle reálně vypadá průměrně oblečení, když ho nosíš 2 týdny v kuse a nedáš ho za to celou dobu vyprat. S čímž nemám osobní zkušenost, to jsem slyšel. Ale... Jaký oblečení takhle nebude vypadat po tak dlouhé době, je Nejsem milionář merch, který si můžete pořídit na bigemerch.cz anebo první odkaz dole v popise. Bundička pro dítě. Tak jo, tak asi dej tu krabici zatím na stranu. Tady to prosím tě. Ty vole, to je jak na pružinách. Fuj, tajbl. Ty vole, co tady je? To jsou boty Ronalda! Suj! Ty ptačí boty, vole. Ptačí boty, kam? Kamo, to reálně vypadá jako ponožky, co nosí Ronaldo. Takový ty extrémně krátký ponožky, který mu tak sotva zakryjou paty. A to jsou cvičky normální. To máš na cvičení, když cvičíš ve škole. Fuj. Lidi, ty jsou nějaký bohozelí, to vypadá fakt hnusně. Hodně hnusný. Tam je ještě synka, koukni. Devnitř. Co tady máme dál? Nějaký dia. Nějakýma číslama či... Já jsem chtěl dělat důkladnou analýzu, jestli to vypadá jako fyziho rukopis, ale na to jsem moc línej. Co to je? Kámo, fuj. Pastelky. Čum se na tohle? To je nějaký úplně totálně začmáraný. Co to je? Tam jsou děti! Tady jsou lidi normálně fotky nějaký. Borec šel protřídit sklep a udělal z toho video. To mě prvně taky napadlo, odkud by Fyzi sehnal takhle jako random věci, ale jako prolutíš jeden rodinný sklep a máš kompletní mystery box. Kámos, tak to se jdu podívat. Nějaký dvě děti. A je tam fotka klauna? Fuj, tady je nějaký hnusný klaun. Kámo, to jsou silně nechutné fotky. A proč jsou tady nějaký random děti prostě? GG. Oběšené ženy. Ale tohle je hrozně divný, protože Fyzi v tom videu má úplně nulovou energii, což jako může být i tím, že to video je starý samozřejmě, ale jsou dvě možnosti. Buď to nemá žádnou energii, protože ví, že to video je fake a moc dobře ví, co ho čeká, anebo to je real a on z těch věcí má takovej respekt, že radši není ani přehypovaný. Fucky, co je tohle? Co to je? Kámo, to jsou... Fuj, to je fakt nechutný, to je fakt... Lidi, to je slušně nechutný. Já teď se skoro zasmál.
Koukej vyloženě. Fuj, to je fakt nechutný, to je fakt, lidi, to je slušně nechutný. Kámo, mě je z toho normálně nablití. Co tu je? Tady je prostě nějaký kluk s pštrosama, ne? Já už jsem se lekl, že řekne, tady je nějaký kluk s kamením, to bych to video okamžitě vypnul. Nejsou nějak moc velký? No možná divný, že ten štros má oranžový oči na černobílé fotce, ale jinak jako jo, jsou docela velký. Tak ono to malý dítě. Někdy to je stroječek, ne takový kandidací. To je banger, ale? Lidi, tohle je docela fakt nechutný. Jako kdyby vám to dnes někdy ztrácelo. Tak, no, asi tak. Tak se fakt jako vyděsím k smrti. To jsou nějaký hračky, ne? Ty vole. Kámo. Protože propíchanej špendlíkama. Fuj. Lidi, koukněte na to. Tady je prostě hračka. Kde je nějaký kluk. Mučenej. To je... No, je to asi kluk, že jo? Kluk. Přivázaný k židli, má v sobě nějaký sponky, kámo, to je nekamý ty hračky. Přivázaný kluk k židli, který je mučený. Kdy se takový věci jen tak mohly dít? Dlej na ty hračky všechny. Lidi, mrkněte na to, fakt nechutný. Ukaž. Kámo, fuj, flaška. Myslíš, že na ní něco bude? Nepíchej to do počítače, hlavně to nepíchej do počítače. Pustě, lidi, mrkněte na to, tady je normálně USBčko. Hej, na tom by možná... 4 GB! Kámo, někdo reálně koupil to nejlevnější USBčko, co našel prostě v elektru. Něco mohlo být, nějaký dokumenty nebo tak? Mrknem na to? Koukám. Já bych se taky podíval. Lidi, to je zajímavý, hej, na tom by mohlo fakt něco být. Nějaký fotky, videa, něco. Kámo, ale to bylo nejhorší, když jsi měl USBčko, co mělo 4 giga, chtěl jsi na to stáhnout film, aby se na něj mohl dívat na televizi. Reálně se na to stáhl max jeden, dva filmy a pak si celý USBčko musel promazat. Cokoliv, docela se toho bojím. No já taky. Fakt se bojím, co tam bude. A tady... Jaká Marie. Obrázek. Svatý Marie. Kámo. Tak, ještě nám tady lidi zbývá pár věcí. Domčo, vyndej něco. Čer, já bych spíš čekal, že Mystery Box z Dark Webu bude plnej nějakého nelegálního bílého prášku. Fuj, to smrdí! Kamo, to je nechutný, fuj. Jak směně. No, takhle to přesně vypadalo na té Clash of the Stars konferenci, ale... Pardon, lidi, fakt se omlouvám, ty vole. Je z toho blbě, ale fakt, já se to nechci dotýkat, fakt. Uj. Kámo, zabalíme to a tohle to nebudeme ani vyndávat, protože je to fakt nechutný. Vy jsi předpověděl budoucnost. Dobrý, vyndej tu poslední věc. To byly kuřecí játra, proč by jinak ale cenzuroval kuřecí játra, čet? Co to je? Jako prezentátor. Family album? Family album? Ty vole. Tam budou nějaké vzpomínky, ale doufám, že ukáže aspoň to USBčko nebo tu kazetu. Co je uvnitř? To mě zajímá, co je uvnitř? Ty máte asi to, ne? Kámo, to jsou dětský výkřiky. What the fuck? Okej, okay, ale to by měl Fizi radši vyhodit, jinak tohle, kdyby u něj našla policie, tak bude mít vážný problém. No a já snad jo. Tak jo lidi, takže jsme na konci, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, Ale... Oni nic toho nepřehráli, ne. Kámo, za to jsem byl nejvíc zvědavý, co bude uvnitř. Pomeňte dát like, když dáte 15 000 lajků, natočíme video, kde otevřeme tu flešku v počítači. Už udělali? 15 000 lajků dávno je, tak to abych to video radši někde našel, ale... A zjistíme, co na ní je. Takže nebojte a klikněte na tlačítko lajku. Já doufám, že se uvidíme příště, mějte se hezky a čau. Čau. Cože? Okay. Ty ještě nemáš Fiziho merch? Okej, okay, co to je za goofy audio edit?
Fizi Dark Web, okej, to musí ještě být někde. Pět let. Kámo, Fizi lhal, on neukázal, co je na té flešce. Kde je to video? GG. Nabejtě no, Fizi na to video zapomněl. On reálně zapomněl na to video, GG, Alkane. Joj. A přitom 15 000 lajků to splnilo, no ni. Co se je nachází na tajném... Ondra Vlček udělal pokračování za Fiziho. V minulém díle jste viděli, pokud... O můj bože. Ukáž? A co je uvnitř? Ne, to nedává smysl, jo? Vemte si, že první fotka byl jakýsi brouček a teď tady máme jakousi vtipnou fotku nějakého kluka. Mezitím dvě děsivé fotky, takže tohle je nějaká hodně špatná hra. Pátá fotka Glugag. Podle názvu, ty názvy nedávají smysl, to už jste asi pochopili. Nějaká dívka s takovým polousměvem, celkem dlouhé nehty. Co tam má dál ten Vlček? To mě podle toho názvu nepoznám, co tam může být. Vložím si ho tady, otevřu to a... Takhle se cítím, když otevírám odkazy z donatů. Nevím, co na tom odkaze může být, ale vložím si ho tady. Ukažte mi prosím, co to může být. Dívka 15 zoufale prosila o pomoc na YouTube, do měsíce se... Okay, to není moc family friendly, to si nemyslím, že byla navázanost, to nemyslím, že bylo navázaný na Fiziho video. No nic, příště budeme, hele, Fizi by měl podle mě udělat pokračování, jednoho dne se ho musíme dočkat, ale mezi tím můžete nakupovat Nejsem milionář merch na biggamerch.cz, anebo první odkaz dole v popise.